Dámy a pánové, teď se podívejte, jak má vypadat pravý rozstřel. Ten nám ukázal Michal Žarnikov, hráč půlu, který se k nám, já tomu říkám, že už máme biliardový spolek tady, přidal dnes ráno. Dobré ráno, tedy Michale. Pojďme se na Michalovi ukázat, jak tedy vypadá takzvaný dress code B pro hru, vlastně pro sport biliardu. Ano, je to dress code B, kde se už jaksi změnilo to, že není vestička na oblečení, není tam motýlek, je to spíš takový sportovnější, odlehčenější a tento dress code B se používá hlavně právě v druhu sportu biliardu, kterým se říká pool, to znamená pro všechny nezasvěcené, to kuleční s děrami, to je stůl, u kterého právě stojíme. Ano, a to je ta hra, kterou my většinou z těch hospůdek a z těch příjemných večerů známe. Zase ty hospůdky. Já vím, že zase ty hospody, ale přiznejme si, že většina lidí se k tomu dostane vždycky v podroušeném stavu. No, většina lidí podroušeným, ne, já jsem se k tomu dostal fyzicky, ale dobře, ne, můžu vám věřit. To zlehčujeme. Zlehčujeme to, ale tohle je nejrozšířenější druh biliardového sportu, určitě v současné době. Já bych se Michala zeptala asi na takové základní pravidlo, jak mají být rozestavěné ty koule v trojúhelníku při rozstřelu. Je tam nějaké pravidlo, nebo to je úplně jedno? Většina lidí dělá jednu chybu a to, že když staví ten trojúhelník, tak tu černou kouli staví na ten rozstřelový bod. Na ten rozstřelový bod patří první koule, černá koule je uprostřed a jediný další pravidlo, že v rožci v jednom je celá, v druhém je půlka. Na zbytku pořádí kouli vůbec nezáleží. Můj postřeh také je, že většinou my při hře používáme jenom jedno tágo. Tady je na rozstřel jiný druh tága než na hru. V podstatě až tři tága používáte. Přesně tak. Na ten rozstřel je tágo, který je trošku tuší, má tvrdší špici. To tágo se zároveň používá na takzvaný jumpshoty, kdy se zkrátí a hrají se s tím strky, při kterých přeskakujeme kouli. Někdy na to bývá úplně speciální tágo. A herní tágo, to si počíním s dovolením od vás. Je trošičku subtilnější většinou, má měkčí kůži na konci a je celé takové většinou techničtější. Tak, čas nám běží, ještě si musíme kolem půlu vysvětlit spoustu věcí, ale já bych teď chtěla, my jsme slíbili, že ukážeme tahák, jestli si můžu zkusit tahák i já. Teda, určitě, to je pojďte, já vás tady přivedu k tomu stolu, takhle postavíme kouli. Jo, mimochodem, tohle je televizní koule, vidíte, že bílá koule s tečkami, to normálně na to nenarazíte, ale tohle je speciálně opravdu kvůli televizi, aby šlo vidět, jak rotuje. Tak, já vám takhle namažu tágo. To se dělá, maže z toho důvodu. Klouzalo? Ano, aby to právě neklouzalo. Aha. Tak, a vy zkuste tou bílou koulí trefit tuhle kouli tak, aby tahle koula šla tam do té kapsy a tahle ta bílá se vám vrátila sem. To je ten tahák. To je ten tahák. Tak teď si to zkuste, tady vidíte. Všichni smějí, že můj postoj je, ale to se ještě všechno dneska určitě naučím. Takže zpátky se mi vrátí. Ano, zpátky se vám vrátí. No, tak, jak vidíte, úplně tak jednoduchý to není. Takže já bych zkusil poprosit Michala, jestli by nám zkusil ten strk províst tak, jak by měl vypadat. Tady jsem se o kávičku nesázel, protože předpokládám, že by to neměl být až takový problém. No, mně to přijde jako nadlidský úkol. Sledovat právě tu bílou kouli, která by se měla vrátit zpátky. Tak, viděli jste toho, že opravdu se vrátí a rozbalí se. A právě ta televizní koule je s těma tečkama z toho důvodu, že lidi vidí různé zabírání těch koulí. U této hry je totiž mnohem důležitější, než tu kouli dát do kapsy. To se bere skoro jako samozřejmost. Tu bílou si nahrát na takový místo, aby jsem v té hře mohl pokračovat. To je vlastně nejdůležitější. Takže kontrola bílé koule, to platí vlastně v podstatě u každý biliardový hry. Kontrola kouli, kterou hraju, je nejdůležitější. Já bych chtěla ale teď lidem sdělit takové poselství, které musíme říct, že my, když hrajeme ten půl většinou v těch hospodách, tak děláme zásadní chybu. A všimněte si, že většina lidí se hlavně při závěru hry hádá, jak to teda dokončit, jestli hrát černou přes celou nebo do opačné díry. Je to tak. Tady v podstatě vznikly jakési pravidla dřív, kdy se hrál na žetonových stolech. A kvůli prodloužení té hry, kdy se tam vlastně házely peníze, i dneska to pořád funguje, tak se vymyslelo to, že se černá hraje do protější díry, nebo se hraje do té díry, kam se trefila předtím, což s oficiálními pravidly, který není problém si najít na stránkách Českomoravského biliardového svazu, kde opravdu ty pravidla jsou zveřejněna, tak zjistíte, že vlastně ta osmička je hra, kdy se koule hlásí. To znamená, vy to nahlásíte dopředu, tam, kam tu kouli chcete zahrát, a to samé platí u té černé koule. To znamená, když ji mám tady před tou dírou, tak ji nahlásím do té díry, pokud ji trefím, tak jsem to ukončil. Žádná protější v těch oficiálních pravidlech neexistuje. Ještě jenom, kde se ženeme originální teda pravidla na internetu? Originální pravidla na www.comabso.cz. Tak, Michale, pojďte nám prosím ještě ukázat znovu ten tahák, jestli můžeme. A já poprosím kameru detailně, dívejte se na tu, pokud možno bílou kouli, co tam tedy dělat, aby se mi ta koule vrátila
Kam se trefujeme do té bílé koule? Že na ty bílé koule. Trefujeme se do spodní poloviny koule. Jo, aby se mi vrátila. Tím ji vlastně roztočíme. Jo, a dostaneme to zpátky. Tak já doufám, že teď jsme spravili všechny mýty ohledně půlu, protože to je opravdu nejběžnější hra, kterou my laici a amatéři hrajeme. Tak teď už to máme všichni jasno. Doufám, že ano. A pokud dobře vím, tak ve studiu se teď vaří a už to cítím. Měli bychom se tam vrátit.